Dobrý den, vítejte u dalšího týdne mobilně, tentokrát s Filipem a Martinem. Martine, vítej. Ahoj. A začneme hnedka jedným velmi zajímavým příspěvkem na český trh. Ohlásila se značka Vivo, že konečně přichází do Česka. Já musím říct, že jsem rád, protože to je značka, která má vlastní vývoj, mají vlastní technologie, přispěli do historie takovými těmi, že měli první tohle a první tohle, hodně věcí kolem foťáků, takže navíc je to jedna značka z top 5 globálních, takže konečně přichází k nám, takže za mě super. Firma to vlastně oznámila na svém Facebooku s hezkým pozdravem Ahoj Česko. Na webu už mají dokonce české stránky a mají tam 3 telefony střední třídy. A já si myslím, že to je více mají jako další, jedna z dalších těch kroků expanze firmy BBK na český trh, budou, které mají vlastně Realme, už to mají oficiálně OnePlus. Oppo je tak jako tak zatím ne úplně oficiálně, ale hádám, že asi taky přijde a teď tady prostě oficiálně Vivo. Ještě jedna pěkná spekulace k OnePlusu, který u nás taky působí už. Objevily se pirátské snímky telefonů, má to být OnePlus 9 Pro, tedy špičkový model, který bude představený teď někdy v průběhu jara. A na modulu fotoaparátu to má velmi prestižní značku Hasselblad. Dovedu si představit, že v obecné veřejnosti tahle značka nebude úplně známá, ale je to značka, která dodnes prodává velmi drahé a velmi kvalitní, hlavně studiové fotoaparáty, velkoformátové, středoformátové, a takovým highlightem té jejich historie je, že Hasselblad fotil v roce 69 na měsíci, když tam lidé poprvé přistali, tak všechny ty fantastické fotky poskakujících astronautů a toho přistávacího modulu, tak to bylo vyfocené Hasselbladem. Takže to je věc z historie, otázka je, co přinese ta budoucnost, co přinese spolupráce Hasselbladu a OnePlus, jestli to nějak posune kvalitu mobilní fotografie. Já si myslím, že ano, protože ty spolupráce těch výrobců mobilních telefonů a těch fotoaparátů docela fungují, třeba Huawei s Leicou nebo Nokia se Zeiss. Já myslím, že tady to je další jako promo, že si to může dát. OnePlus je takový, který umí udělat dobře reklamu, takže chápu, že se s tím určitě dobře popasujou. Určitě. Takže to bylo BBK Electronics okénko. Jdeme na okénko Xiaomi. Oni ukázali velmi zajímavý koncept. Myslím si, že ani nemá jméno, ale zajímavý je tím, že jeho displej přetéká přes všechny 4 strany, tedy nejenom do boku, ale i přes horní a spodní. A oni v minulém roci měli koncept Mi Mix Alpha, který vlastně přetékal z té přední strany přes bočnice až na záda. Ten telefon byl vlastně celý obalený displejem až na zadní pruh s foťákem. Byl to koncept, nedostal se do prodeje a stejné to bude i s tímhle. S tím, že já si myslím, že to je ještě o trošku více nepraktické. Takový telefon prostě nechcete jako ani používat, protože tam ty detekce těch nechtěných doteků prostě není pořád ještě dokonalá. S takovým telefonem nechcete nikde klepnout, protože ten displej prostě chtě nebo nechtě trefíte a dřív nebo později rozbijete, takže by to bylo velmi drahé, ale stejně jsem rád, že firmy experimentují, že se pouštějí do takovýchhle kousků, minimálně se přitom naučí něco, co pak použijí v normálních produkčních telefonech. Jo, určitě ty koncepty jsou zajímavý, jinak se to posouvá dál, třeba se to udělá do nějakého hezkého produktu. Jinak další novinka od Xiaomi z tohoto týdne je nová koloběžka, která má tak krkolomný a dlouhý název, že ho nedokážu ani přečíst, takže to přenechám na Filipovi. A já to opravdu budu číst, protože bych to zapomněl. Je to Xiaomi Mi Electric Scooter Pro 2 Mercedes AMG Petronas F1 Team Edition. Mnoho slov, ale skrývá se zatím koloběžka, kterou jsme testovali už loni v létě, tedy Mi Electric Scooter Pro 2. Ta technická stránka, co víme, co jsme vyčetli z tiskové zprávy, tak je úplně stejná. Ne. Nové jsou tam pouze barvičky, které to Xiaomi převzalo ze závodního týmu Formule 1, Mercedes samozřejmě. A snažili jsme se zjistit, jestli tam bude i nějaká druhá strana, jestli jezdci Mercedesu, začnou jezdit po pedoku na koloběžkách Xiaomi. A já když jsem hledal fotky, protože vím, že Lewis Hamilton jezdí po pedoku na koloběžce, tak jsem shodou okolností narazil i na fotku, kde právě už jede na koloběžce Xiaomi v loni. A ještě nebyla brandovaná v těch jejich barvách, takže myslím si, že nějaké takovéhle plnění tam bude a že až budou takové ty záběry ze zákulisí, takže se tým bude prohánět právě na těchto koloběžkách. Nevíme, kdy se to začne prodávat, nevíme, kolik to bude stát, nevíme, jestli to bude v České republice, ale zatím máme jenom obrázky. Tak doufejme, že za tu značku nebude nějaký velký příplatek. No to asi bude, no.
No, ještě byla jedna novinka z našeho Xiaomi okénka. Tento týden přišla vlastně globální premiéra Xiaomi Mi 11, vlajkový lodě tohoto výrobce, který konečně už známe jeho ceny. Bude se prodávat v Česku za 19 999 korun v základní variantě nebo 21 500 v té vyšší. A co je velký pozitivum, že na českém trhu bude s nabíječkou, což paradoxně teďkom my jsme se z toho hodně střídali, že to odstranili a u nás to jako bude a oni se tím hodně chlubí, že třeba to byl jako snad druhý nejhlavnější bod celý tiskový zprávy, že tam ta nabíječka prostě je, protože vidí, že pro lidi to hodně znamená. A pro Xiaomi core, protože lodi zkoušel také drahý telefon Mi 10, tak se neprodávala, museli z trhu stáhnout a přijít z 10T, který byl levnější a ty zase ceny zvedly, takže myslím si, že by tam ta nabíječka nebyla, že by to hodně lidí zase odradilo. Ale ten telefon je perfektně vybavený, už jsme se tady o něm bavili v minulosti, když ho představili, takže to už asi. Já musím říct, že jsem trošku očekával, že v rámci té globální premiéry ukážou i Mi 11 Pro, což je telefon, který spekulovalo se, že přijde taky v únoru. Nicméně únor ještě bude pokračovat, takže třeba zase to bude klasicky, takže bude čínská premiéra, pročka a pak někdy později přijde globální, ale tentokrát jsme se nedočkali. Tolik tedy Xiaomi okénko, pojďme na Apple okénko a tam si myslím, že to bude čistě spekulativní okénko. A já začnu úplně novým produktem, o kterém se teďka mluví po celém světě, a to je autonomní elektromobil, na kterém Apple pracuje, ale spekuluje se i o takových základech, jestli ho Apple bude vyrábět sám, nebo jenom dodá nějaké ty autonomní technologie už zavedeným automobilkám. V posledních dvou týdnech se hodně mluvilo o tom, že Apple vede rozhovory už o zahájení výroby s Hyundaiem a s Kiou. Teďka v posledních dnech zase tyhle automobilky popřely, že už s nimi rozhovory nevedou. Takže těžko říct, zase to budeme sledovat. No, tam to bylo vtipný, že tenkrát Kia nebo Hyundai vydali tiskovou zprávu a pak na jednou pár hodinách jim museli upravit, protože najednou už to jako není pravda, že s Apple spolupracují. Tak tam bylo vidět, že určitě jako z Cupertina tam přišel ten tlak a vlastně vyjádřit, protože oni tehdy nějaký zástupce Hyundai, tuším to byl, že vlastně potvrdil v nějakém rozhovoru, že opravdu jako mluví s Applem a pak tam byla vidět ta masa, že to je vlastně jako nepřípustné, že Apple si svoje PR velmi úzkostlivě hlídá, takže tam přišel nějaký tlak a ty automobilky to popíraly, pak přišly zprávy o té Kia a teď je to vlastně všechno popřené, takže v podstatě nevíme nic. No, těch konceptů se chystá jako víc. Mluví se třeba o chytrých brýlích Apple Glass. Nevíme, kdy přijdou, ale říkalo si, že by mohli stát $2000. No, je to zase jeden z těch produktů, který jako netušíme, kdy přijde. O takovém AirTagu, což je ten sledovací placička, od rok a půl o tom spekulujeme? No to už možná 2,5. Jako. Ale tam už je vyrobený, už byli v systému, už to nastavení tam je, ten produkt musí být hotový. No, prostě z nějakého důvodu Apple nevydal, když to je zatím ve fázi vývoje. Takže známe trošku veškeré podrobnosti, ale o těch Apple Glass tam se opravdu neví vůbec nic, takže to může trvat ještě roky, než se dočkáme. Taky hodně mluví o tom, že Apple dělá vlastně ohebný telefon, že má dokonce dva koncepty, víceméně jako je Z Flip a Z Fold, že to testuje, taky nevíme, kdy to přijde, ale to asi určitě nebude. Já nepochybuji o tom, že někde tam v těch sklepeních toho Apple Parku to mají, že s tím experimentují, že to zkoumají, ale možná prostě tak, jak Apple chce vypustit jenom perfektní produkt, tak zatím to není v té fázi. Taky to závisí na tom, že teprve čekají na to, až vůbec ty firmy dodají tu technologii. Vždyť jako nedávno Samsung řekl, že vlastně bude dodávat dalším výrobcům ty displeje, takže potom se třeba s tím spustí. No. Hodně spekulací se točí i okolo iPhoneu 12 mini. A my jsme tady před pár týdny mluvili o tom, že vlastně Apple jak stanovuje trendy, takže i tím malým superfonem s našlapanou výbavou inspiruje některé výrobce na Androidu a už se opravdu mluvilo o tom, že někteří zase přijdou, že Sony obnoví svoji Xperia Compact, která vždycky byla super, mohla by být znovu. Mluví se o tom, že Asus připravuje smartphone se Snapdragonem 888, zase stejný recept, superová výbava, malé rozměry, ale teď přichází stále intenzivnější zprávy o tom, že Apple ten mini moc nefunguje. No, na to, že vůbec prodeje iPhone 12 a ty řady jsou víceméně rekordní, Apple měl vlastně v poslední kvartál opravdu rekordní v historii firmy, tak bohužel ten mini, 12 mini, měl snad prý podíl údajně jenom 6% na těch prodejích, což je fakt hodně málo. A myslím, že to nikdo nečekal, protože furt všichni volali, že chtějí malý telefon a najednou tohle. Takže už jsou zprávy o tom, že se bude v tom dalším kvartále snižovat výroba a spekuluje se dokonce i o údajním zastavení. Ono by samozřejmě to neznamenalo, že by ten telefon se přestal prodávat. Oni to určitě vykrou tak, aby do toho září to došlo,
a vyprodali to, ale otázka, co bude potom třeba dál, kdyby to nešlo, no. Já jsem přemýšlel, proč vlastně, co je ten, tím důvodem, a ona je tam asi psychologie. Shodou okolností ve své blízkosti mám dva lidi, o kterých už roky slyším, že čekají na ten maličkatý iPhone, až bude, až přijde ta náhrada za to jejich SEčko, malé, původní. A teď, když to konečně přišlo, tak oba dva z nich si koupili základní 12, tu střední velikost. Když jsem se ptal proč, tak oni říkali, že v podstatě za velmi malý příplatek dostanou o něco víc. A že vlastně jako nepotřebuji až tak malý telefon, že i ten střední je pořád ještě docela malý. Takže jestli to takhle nějak funguje globálně, to tak, asi tak to mini asi nebude mít úplně zářenou budoucnost. Já tady mám ještě jednu zprávu o tom, že by se pixely měly naučit měřit srdeční tep a frekvenci dechu pomocí foťáku. My tady svou okolností Pixel máme, ale Google řekl, že to do aplikace Google Fit pustí až někdy v březnu, takže vám to neukážeme. Probíhá to tak, že v jednom případě na sebe namíříte takhle telefon z takové vzdálenosti, aby viděl celou vaši hlavu, celý váš hrudník, a pomocí analýzy obrazu měří to, s jakou frekvencí se nadechujete. A měření tepu se zase dělá tak, že položíte prst na čočku fotoaparátu a tam pomocí změn vlastně v tom barevném spektru se identifikuje ten srdeční tep. A já přemýšlím, jestli je to k něčemu dobrý. Mě spíš zajímá, jak je to přesný. Což o přesnost bych asi úplně jako starost neměl, ale přemýšlím, k čemu to je dobrý. Jaký tam bude use case, že? Kdyby to bylo v ultralevným telefonu, že by to mířili na třetí svět, že by v Africe si někdo změřil srdeční tep, tak by to dávalo smysl, ale pixely nejsou úplně levné. Ne, určitě ne. Kdo má pixel, tak už má a potřebuje měřit srdeční tep, tak má pravděpodobně chytrý hodinky, se kterýma chodí sportovat, a ty hodinky to měří kontinuálně při tom sportu, kdežto tady si prostě musíš sednout v klidu, tam položit ten prst a chvíli jako čekat, až se to změří. Takže zase rozhodně technologicky zajímavá novinka. Nemyslím si, že by měla úplně reálné využití. Dobře, tolik od nás pro tento týden a budeme se těšit za týden zase na viděnou. Na viděnou.